Tak ahoj, dobrý den. Pro ty z vás, co mě neznáte, tak moje jméno je Tomáš Kozák. V současné době teda pracuji v Kvit. A dneska bych vám chtěl říct něco o tom, jak nasadit Docker na produkci. Dneska na začátku vám chci říct pár věcí, technických. Za prvé, ta moje prezentace... Pokusím se. Za prvé, ta přednáška bude o něco delší. Bude tam asi 20 minut nějaké základní teorie a pak se vrhneme na demo. Za druhé, ta přednáška bude techničtější, bude náročnější. Já tady nemám čas vysvětlovat vám, co je to Docker Image, co je to Docker Container, co je to Docker Compose. Pokud to nevíte a jste Dockerem nepolíbení, tak i tak si z té přednášky něco odnesete určitě, ale asi to nebude 100%. A pojďme na to, bo není čas. Tak, checklist, co budeme dělat. Za začátku ty první dva body budou o tom, zhruba jak funguje ta orchestrace, jak se provozují ty kontejnery, jak se spravují, jaké jsou prerekvizity pro to, aby vám vůbec ta aplikace v Dockeru jela. Protože říkáte, že každá aplikace je připravená pro to, aby v Dockeru jela, není to pravda. Musíte tu aplikaci na to připravit. Potom si řekneme nějaký jako best practices, jak udělat Dockerfile a Docker image. A potom se vrhneme na demo. Zbildíme si web php.cz, pušneme do registry vybrděný image, rozjedeme si Rancher, což je orchestrační systém. Když vás to neznají, tak je to třeba něco jako Kubernetes, akorát, že tohle je mnohem a mnohem jednodušší. Rozjedeme si to, rozjedeme si master, rozjedeme si hosty, rozjedeme si load balancer, deployneme tam ten náš web, ty php.cz a uvidíme výsledek. Nebude to kompletní demo, rozhodně nebudeme řešit věci jako jsou logy, nebudeme řešit HTTPS, protože by ta přednáška prostě byla mnohem a mnohem a mnohem delší. A v závorce je tam continuous deployment z GitLabu, které asi nestihneme. Ale aspoň třeba, když to nestihneme na tom demo, tak vám řeknu, jak by to fungovalo a pak to bude normálně na Gitu dostupný, můžete si kliknout, můžete si deploynout. Co se týká toho Rancheru, já ho pak nechám třeba 2-3 dny jet, dávám normálně admin práva, klidně si na tom hrajte. Je mě to úplně jedno, pojďme na to. Tady je základní schéma, jak to funguje. Vypadá to děsivý, to teda rozhodně vůbec není. Základ je, že máte nějaký počítače, hosty. To je normálně nějaká mašina s Linuxem, Ubuntu, je to úplně jedno. V našem případě jsou tři. A na ní jedou nějaké služby. Červená služba, modrá služba, hnědá služba, nějaká služba. V zásadě to může být cokoliv. Pokud bychom se odprostili o tom, že je to Docker, tak si představte, že červená služba je třeba Apache s vaším webem. Je to úplně jedno. Vy tam můžete přijít na ten host, nainstalovat normálně apt-get install Apache, normálně zprovozníte, v pohodě. A uděláte to na všech třech. Ten Docker vám v tomhle s tom pomáhá. Vy se takhle můžete jenom na ten host přihlásit a spustit tam nějaký Docker image a poběží tam jako kontejner. Takže Docker je v tomhle tom kontextu pouze něco, abyste to nemuseli vyinstalovat, ale prostě dáte jenom Docker run. No jo, ale ta vaše červená webová aplikace běží na třech serverech a vy potřebujete jeden přístupový bod. Té technologii se říká load balancer. Takže vy si na to postavíte load balancer, na ten přijde HTTP request, load balancer náhodně vybere jeden z těch třech hostů, na to forwardne ten HTTP request, dostane se do toho kontejneru, ten vygeneruje response a dostane se to zpátky tomu uživatelovi. To vše, nic složitějšího na tom není. Load balancer si prosím vás hlavně nedělejte sami, není to jako můžete být třeba jako kluci ze seznamu, jako že si to staví všechno sami, ale jakákoliv cloudová služba vám to poskytuje, ty loga, které tam jsou, tak prvně AWS, druhý Google Cloud, Haproxy, kdybyste si to dělali sami, čtvrté je Azure, páté je DigitalOcean, všechny ty služby, prostě load balancer si na 4 kliknutí uděláte a máte ho hotový. Tak, pojďme se vrátit k hostům. Jak jsem říkal, vy si na nich spouštíte kontejnery. Červený kontejner, nějaká vaše webová aplikace. Normálně byste se na tu mašinu prostě museli přihlásit nějakým klíčem a napsat tam do krán. Když byste chtěli udělat novou verzi aplikace, tak byste se museli na každé jednotlivé story přihlásit a napsat prostě zabít ten kontejner a znovu ho zapnout. To je oprus. Tohle nechcete dělat. Proto se zavádí něco jako master, tohle v tom případě Rancher Master. To je normální webová aplikace, do které se přihlásíte a řeknete jí, Rancher, já bych chtěl zapnout červenou aplikaci na všech strojích.
a Ranger jde a na všech jich zapne. Forward Network 80, nahodí se to do load balanceru a normálně to funguje. Jedna důležitá věc, kterou si asi už málo kdo uvědomuje, je ta, že když ten master spadne, prostě servery padají, všem padají servery, tak celý ten kolos jede úplně bez problému dál, ty hosty neumírají, hosti jedou dál. Všechen trafik, jo, vám by měl jako přijít asi nějaký alert, že vám spadl master. Ale jako v zásadě se nic neděje, v tu chvilku nejste schopni udělat deploy, nejste schopni udělat rollback, nejste schopni restartovat ty kontejnery, respektive jste, tím, že se SSHčknete přímo jako na tu mašinu, což jako taky nechcete dělat, ale normálně to běží dál, dojdete si novýho mastera, napojíte to a jedete dál. Co je důležitý z tohohle slidu odnes, přijde request, přijde na load balancer, ten náhodně vybere nějaký hosta, forwardne to tam, vrátí se response a to je všechno. Jak potom funguje deployment? Řekněme, že máte aplikaci ve verzi V1 a jede vám to ve třech kontejnerech. Je úplně jedno, že ty kontejnery jedou na třech různých mašinách. Můžou jít na jedné, můžou na třech, je to úplně jedno. Jo, ono je to video, tak já s tím možná budu tady trošku zápasit. Tak. Trfit to paus, tak. Vy řeknete, že byste chtěli deployovat aplikaci ve verzi V2. V tom případě jedna z těch možností, jak by se to dalo udělat, je to, že ten orchestrační systém vytvoří další kontejner, tentokrát už ze zdrojákama V2, a prostě ho do toho load balanceru připojí. Takže tady máte aktuální stav. Aktuálně má 25% pravděpodobnost, že vám to přijde na tamten ten kontejner, na aplikaci ve verzi V2, a 75% pravděpodobnost, že vám to přijde na V1. Vaše aplikace s tím prostě musí počítat. Pokud s tím nepočítá, to je jedna z nevýhod tohle to řešení. Ale pokud vám web běží na víc serverech, deploy není stejně atomická operace, takže pokud vám web běží na víc serverech, tak se s tím potýkáte už dávno teď, možná o tom ani nevíte. A takhle, jo, ten odpojí, aktuálně je to 33%, 33%, 33%, a takhle to postupně udělá se všema těma kontejnerama. Až vám vznikne aplikace ve verzi V2 a jedete dál. A to je v podstatě jeden jediný problém, který dokrmá. Jo. Já nevím, jestli ten problém jako všichni vidíte, já to zkusím tady jako naznačit. Tohle je původní stav, tohle je stav potom. Stav předtím, stav potom. Ten problém spočívá v tom, že tohle už neexistuje. To zmizelo. Kontejnery, file systém, už nic není, všechno zmizelo. A to je vlastně jediný problém, který vy musíte vyřešit. Co to je za problém? No tak dejme tomu, že máte aplikaci ve verzi V1 a přijde vám někdo do administrace a nahraje vám tam nějaký obrázek. Jo, třeba bude vytvářet někdo produkt do e-shopu, řekne tady ten obrázek. Ono to přijde z těch kontejnerů a vy si ho tam uložíte jako na file systém v tom kontejneru. Jo? Pak jako spustíte deploy, tada, obrázek jako není, obrázek skončil. Není to jenom o statických věcech. Já jsem se teďka bavil o nějakých dokumentech. A jak dlouho ten deploy jako trvá třeba? Jako z toho V1 do toho V2? Záleží, kolik tam je kontejnerů, záleží, jak jsou velký. Třeba, když budeme mít malý kontejner, budeme mít třeba image, budeme mít 100 MB, tak prostě je ta doba, než se stáhne z nějakého registry a spustí se. A to může být taky proměnlivé, záleží, co se bude spouštět, jak se bude spouštět. My aktuálně třeba máme jeden projekt, jede to na asi 5 kontejnerech, ten deploy trvá minutu, prostě se to přehází. Jo. A ten jeden problém, který tam byl, je, že sice je to na jedné a na druhé straně, je ještě větší problém databáze? Samozřejmě. Co už radši ani nerozprávět o tom, hej? No tak je to jeden z toho, co musíte vyřešit. Je to faktor a vlastně nějaký, no, asi o tom budeš mluvit. Určitě se to zmíním. Takže dokumenty. Dokumenty. Jo, prostě, jak to vyřešit? Musíte prostě používat nějakou službu, kam ty obrázky a statické soubory budete ukládat. Kdybyste to rozdělili na Amazonu, tak to bude asi nějaká S3 nebo Glacier. Každá ta cloudová služba, Google, Azure, má i prostě nějaký specializovaný úložiště, kde můžete pomocí apičkem tam ten obrázek PDF-ko nahrát. Na tím si vystavíte CDN-ko, máte vyhraný. Ty
soubory už nikdy nikdo nesmaže. Co se týká databáze, opět, musíte si ho rozjet bokem. Každá ta cloudová služba poskytuje to, že si tam vytvoříte databázi. Můžete si tam vytvořit Redis, můžete si tam vytvořit Memcache, můžete si tam vytvořit... Co se týká třeba front, tak na Google je PubSub. Na AWSku máte SQL Simple Queue Service. Ty služby jsou. Vy nemůžete používat takhle lokálně databázy, protože zmizí. Jasně, že zmizí. Prostě takhle je to udělané. Další věc, která vám zmizí, tak jsou logy. Logy jsou by default, prostě takový ty textový soubory ve složce log, jo, error.log, exceptions.log, něco log. No a vy deployujete a je to fuč. Best practice Dockeru je ten, že to sypete na standard output a standard error. A od tam to někdo sbírá a posílá to někam jinam. Nemáme úplně prostor, ale ideální řešení, když to sbírá nějaký file beat, dostane se to do Elasticsearche a vy jste pomocí Kibany zatím schopni vyhledávat. Nebo Stack Driver v Google, to je úplně luxusní služba, to se není nic nestará, tam to jenom sypete a ono se to prostě sbírá samo. Sešny. Sešny jsou ve výsledku taky jenom soubory. Kam se sešnama? Můžete si je uložit do SQL databáze, můžete si je uložit do NoSQL databáze. My na to třeba používáme Redis. Redis je prostě ideální, rychlej. Pokud nám spadne Redis, tak jsme ho všechno odhlásili. Ale nám to třeba zase tak nevadí, protože my děláme hodně na back-office systémech, tak jako odhlásíme jako naše zaměstnance, oni se zase jako přihlásí. Cache. Zase, můžete využít nějakou NoSQL databázi, je to úplně jedno, Couchbase. Aerospark, cokoliv. My na to taky používáme Redis, jo? Když jsme si rozdělili Redis pro sešny, tak bychom byli hloupí, kdybychom začali používat něco jiného. Ten Redis je na tu cache opravdu skvělý. Ten Redis máte v kontejneri těž? Ne. Používáme konkrétně na AWSku nebo na Google Cloudu. Už je EC2 a tam je to nejčlenou na upgrade. Ne, jmenuje se to Elastic Cache, jak je EC2, jak je SQS, jak je něco, tak je tam složka Elastic Cache, tam si můžeš naklikat Redis. Nebo Memcache. Myslím si, že tam je Memcache. Poslední je konfigurace. Konfigurace, většinou ty aplikace se konfigurují pomocí nějakého fileu, který je uložený. Jo, config.local.neo vnete. To už jako dělat nemůžete, protože, no, teoreticky můžete to do toho kontejneru nějak namontovat, ale tu motivaci bude vám prostě to mnohem větší trápení. Best practice jsou environment proměnný. Prostě si konfiguraci natáhnete z environment proměnný. A to jsou vlastně takové jako kdyby základní věci, které souvisí s tím file systémem. Vy se na něho nemůžete spolíhat. On může zaniknout, vzniknout. A pokud vaši aplikaci připravíte na to, že to může zanikat a vznikat, ty instance, tak jste v pohodě. A jste schopni tu aplikaci převést do Dockeru. Můžeme se opýtat, používáte Docker Security? Funguje vám to dobré, jak to používáte? To je to Docker Secret. My používáme... To je, že když do environment prevedne, nechceš dát heslo u databáze, například, aby developeri to nemali v svém kódě zaverzované. My v zásadě používáme dvě služby, první je Rancher a druhé Google Cloud. Na Google Cloudu je to normální Secret. A co se týká Rancheru, tak my tam používáme ještě trošku složitější architekturu. My používáme danou konfiguraci, říká se mu Vault. A my máme vlastně v environment proměny, jsou jenom dvě nebo tři environment proměny, aby se to připojilo do toho Vaultu a tu konfiguraci si to stáhlo. A je potřeba ten Vault od těch šifrovat jako lidem? Jo. Ten chtěl říct. Já jsem o tom říkal, protože řeším podobnou věc, potřebuji šifrovat hesla třeba jiných služeb, tak právě už u mě také jako služby, jo, to je dobrý. My si to pak třeba jako ještě cacheujeme do Redisu. Ale zase ten problém je, že do toho Redisu to nemůžete dát zašifrovaný, takže to celý pak musíte zašifrovat, protože je to dostupný a tak podobně. Není to úplně simple. Ale jak jsem říkal, ta přednáška je hodně osekaná, jo? Nebo nevyřešíme všechno, protože to prostě nedáme. Dockerfile. Prosím vás, já jsem viděl na internetu strašně moc jako diskuzí a věcí, že třeba užívat, že člověk potřeboval rozjet 4 krony a 4 workery. Já workerovi říkám dlouho běžícímu procesu, který zpracoval frontu. To je pro mě worker, já to budu používat, tak tohle to znamená. 4 krony, 4 workery. A oni mu poradili, že by měl si nainstalovat Supervisor D,
supervisorem, když spustí ty 4, ideálně ještě Kron, který bude spouštět ty další 4. Ne. V tomhle v tom kontextu ten člověk si musí spustit 8 kontejnerů. Prostě tam poběží 8 kontejnerů a každý bude dělat tu jednu jedinou věc. To je prostě základ. V kontejneru běží jeden jediný proces, ten má proces ID 1. Žádný jiný proces tam nikdy prostě běžet nesmí. Kontejner jako takový je prostě malinká jednotka, jenom prostě běžící proces. Představte si to jako jeden běžící proces. Web, API je kontejner. Ten kontejner se může naškalovat, může jich tam víc. Ale prostě co web, tak je prostě vyblídíte si image, spustíte jako kontejner. Worker je kontejner. Cron je kontejner. Všechno je kontejner. Jaký je rozdíl mezi workerem a cronem? No, cron je v podstatě kontejner, který se spustí a umře. A orchestrační systém, Rancher, Kubernetes, něco, ho zase nastartuje za nějakou dobu a on zase umře. Co je vtipný, takže on ty orchestrační systémy poslouchají na to PID 1. On prostě ví, že když vám to PID 1, ten váš PHP skript, ten cron, umře s nějakým errorem, třeba s desítkou, nebo já nevím s čím, tak on to pozná, on failnul s desítkou a on ho restartuje. Protože on se neukončil tak, jak měl, on měl teda tu nula, že jo. A restartuje vám ho. Kdybyste tam měli supervisora, tak jede supervisor a nějak se to tam jako řeší a musíte si tam ohledlit všechno sami. Další věc je škálování. Pokud ten člověk měl supervisora a měl tam prostě daný 4 kontejnery, které mu tam jeli, 4 jeho joby, a on potřeboval jeden na škálu. Jak to udělal, když to byl v jednom kontejneru? No to neudělal, já se přihlásím do rangeru, kliknu 4x plus. A on se mi ten kontejner, úplně ten stejný kontejner spustí třeba 5x. Takže co kontejner, takže co nějaká práce, co cron, co worker, vždycky je to jeden běžící kontejner, který jede jeden proces. Velikost toho image, z kterého se kontejner dělá, je důležitá. Proč je důležitá? Dejme tomu, že mám jeden z těch hostů spadne a na něm mám jelo 100 kontejnerů. V takovém momentě se ten host odpojí z load balanceru a vznikne nový host, v ideálním případě. Ale těch 100 kontejnerů se na něho bude muset, 100 imageů se na něho bude muset stáhnout a spustit. Pokud jich tam je 100 a jeden měl gigabyte, tak se prostě fyzicky bude muset stáhnout 100 giga. A to bude trvat. Čím je to menší, tím to bude rychlejší. Není to jako nic drastického, protože ty servery jsou typicky připojené nějaký gigabity, mají SSD disky, takže ono to jako bude rychlý. Ale bude to trvat nějakou chvilku. Co už je mnohem důležitější, je bezpečnost a spolehlivost. Radši ať je to větší, ale ať je to jako zabezpečené. O tom bylo na internetu napsaných mraky článků, jak prostě zabezpečit kontejner. Nemá cenu to tady jako nějak rozvádět. Můžu se zeptat. Nevím, jestli to budeš mít dál, ale řešíte nějak taky tu režii toho zanikání a otvírání, třeba pro potřeby toho worku. Jak dlouho ten worker má běžet, když si vyplatí ho vypnout, zapnout? Tohle to vůbec neřešíme. Ty třeba narážíš, že na AWS jsou levnější instance, třeba před noc? Ne, vůbec to neřešíme. Dokážeme udělat to, že pokud třeba průměrná zátěž všech hostů je větší než 80%, tak nastartuj dalšího hosta. Ale taky to nemáme, protože pak ho odebrat je docela růz. Na to Google to funguje mnohem líp, tam se to prostě umí vypínat a zapínat jako mnohem líp. Ale jako, že bychom šetřili tím, že přes noc bychom si. Ale to je taky daný tým, jaký máme load, jo. My jsme globální služba po celém světě a my ten load máme šul nul stejný, takže pro nás to asi jako nedává nějaký význam. Nemotání. Pojďme si zbrdit PHPčkaře. Proto, aby jsme si mohli zbrdit PHPčkaře, tak musíme aspoň tušit, jak web PHPčkař funguje. To už vám velice, velice rychle a velice stručně ukážu. Web PHPčkaře, tady jsou nějaké složky, jsou v tom nějaké zdrojáky a tak podobně. Co je důležité, je, že když spustíte tady tenhle příklad, vidíte ho všichni? Vidíte tady vzadu? Tak oni si všechny ty zdrojáky vemou, všechny ty šablony, jsou tam nějaký PHPčka a zbildí se vám statický web do složky output. Když si to můžeme si to nademonstrovat, já jsem si musel kopírovat ten příkaz. Jo, tady je určitě nějaká složka output, já ho smažu. Tak. A já si spustím ten příkaz. Ono mě to řeklo, web was generated from source, a že je to uložený právě tady ve složce output. Jo, takže složka output nám teď vznikla, tady je.
když si do ní najedu, tak máme zblíděný PHPčkaře. Prostě je tady nějaký index HTML, jsou tam nějaký CSS, JavaScripty, obrázky a další HTML soubory, na které jsou pak jako kdyby dostupné. My když teďka budeme psát ten Docker file, tak naším cílem je tady ten soubor spustit a ten web vybuildit. A to bude pak ten, ty výsledné HTML věci vzít, to je výsledný statický web, a nakopírovat ho do nějakého webového serveru. My použijeme Apache, ale zase můžete použít vůbec něcokoliv. Co je jako dobrý, tak web PHPčkařů už tady Docker file má a dá se používat pro vývoj. Není nic jednoduššího, jestli ho skopírovat a víc, jo. Yes. Tak, ten Docker file, tady v tom, jo. Vypadá jak takhle. A pojďme si ho upravit, podívat se, co se tam děje. Tak, tady ze začátku se vychází z nějakého PHP 7 a to trošku upravím na PHP 7.1. Moment, teď na tady být musí. Tak, tady se nám instaluje nějaké závislosti, nějaký git, tohle. Tady se nám stáhne Node, tady se nám nainstaluje Node a tohle se tady tuším něco zipem. Nainstaluje se nám extension na prozip, nainstaluje se nám composer, nainstaluje se nám gulp, gulpwatch. OK, to se nám klidně může nainstalovat. To jsou ty závislosti, které jsou potřeba pro to, aby jsme byli schopni ten příkaz spustit, ten, co nám to vygeneruje. Co se děje dál? Mění se nám tady složka workdir, což je v podstatě CD. Když bychom zapli docker build, tak my tam ty zdrojáky ještě nemáme. Takže my si je tam musíme nakopírovat. Tady tím příkazem já si řeknu, že bych chtěl všechny ty zdrojáky, protože ten Docker file je v rootu toho projektu, tak celý root projektu a všechny ty soubory, všechny podsložky je nakopíruji dovnitř do adresáře src. Přepnu se do adresáře src. Tak, tady se spouští nějaký command. My to nechceme, protože my to prostě chceme spustit. Pustně prostě composer install, pustně npm install a spust gulp. Když se podíváme do gulp fileu, tak gulp file v podstatě pouští jenom tady tu saty, která vygeneruje ty zdrojáky. A ten my taky chceme pustit. Takže gulp já pouštět nechci a místo toho pustím run vendor bin statie a generate. Tady ten příkaz mi teda zajistil to, že se do složky src output generování webu. Mám to překlep, to je jedno. Tak, máme vygenerovaný web a já jsem říkal, že bychom ho potřebovali skopírovat do nějakého webového serveru. Na to můžeme využít třeba ten multistage build. Nevím, kdo z vás už to viděl. Vtip je v tom, že můžete použít víc from v jednom Docker file. Takže já si vyjdu z Apache verzi 2.4 a budu si to chtět skopírovat z toho, z té stage nad tím. Já si ho můžu pojmenovat, takže si upojmenu třeba builder. Builder. A řeknu, že bych chtěl skopírovat z builderu odkud, takže my víme, že to máme složce src output. A kam jsme to chtěli skopírovat? Tak ten Apache má nějaký virtual host, ten virtual host má nějaký dokument root. A přesně do toho my to chceme skopírovat. Jo, akorát si to je pamatuju z hlavy, kde to je. To je to jinak. Takže já píšu Docker Hub httpd do Google a ono mě to určitě rádo napoví. Tak tady je prostě, jo, je to prostě Docker Hub, tady je httpd. Nějaký plugin do toho prostoru, že by ti napovídal tady nic věci. Co je za 10 roků. Napíšeš to? Ne, jo. Tady je 10 sekund, tady to rozhodně někde musí být. A semka to přesně potřebujeme nakopírovat. Paráda. To včíl. Najedeme do konzole, napíšeme docker build. Máš dobrý internet? Já to mám taky švaný. Jinak bych se tady byl opravdu dovolat. Máš taky švaný těž. Jo, tam je celý ten layer. A zbuildíme si to s nějakým jménem, tak třeba qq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 
output, takže musíme vajet novej, tam bude ten Dockerfile. Musíme to znovu.
posíláme to Docker demo na nějaký věcičky. Na to je dobré mať Docker ignore file a vyhodit z něho všetky vendory a podobné věci. To tam vůbec nebude, to jsme vlastně nakopírovali. Ne, ale jakože ten build se ti spomalil, že on tam posílal 128 mega zdrojáků, které se nepoužijí. Jo, určitě jo, Docker ignore můžete použít, to ještě se vám rychlý build. No a řekl nám to, že jsme teda úspěšně vybrdili, můžeme si to klidně spustit ten web. Docker run, musíme to tetéč. Musíme forwardnout port, protože bad dev by default to má Apache na portu 80, my si to ven pošleme třeba na 1.2.3.4 a řekneme, jak se ten kontejner jmenuje, jsme si ho pojmenovali qqqq, tak tady musíme qqqqq. Tak, v tuhle chvilku se nám ten kontejner spustí. Když dám docker ps, tak vidíme, že mě tady běží nějaká MySQL ještě z práce a qqqq. Takže já když si najedu do Chromu a napíšu tady localhost 1.2.3.4, dám enter, tak se mi tady spustil ve phpčkařů. Máme ho zbylděný. Pohore. Jo, když prokliknu články, obrázky, všechno tady je. Máme nachystaný Docker image. Normálně si ho asi nebudete chtít buildovat sami, takhle ručně, ale necháte to udělat CIčko. Takže to prostě pošlete do pipeline. Já jsem si phpčkaře natáhl na svůj GitLab. Doufám, že jsem neporušil nějaký autorský práva. Je public. A je to hlavně proto, že jsem trošku jako víc kamarád s tím jejich CIčkem a hlavně tady máme Docker registry, do které my ten web můžeme pushnout. Když je to open source, dostanete to zadarmo. Nemusíte za to platit. Dobře, a za to, aby vám to takhle v GitLabu jelo, kolik z vás tady používá GitLab? Je tak skoro všichni. No, takže už jste to někdy viděli. Já tady ten GitLab si jak psát nebudu, já si ho tady skopíru a popíšu vám, co se v něm děje, protože kdybych ho tady psal, tak se určitě někde seknu a byli bychom tady dlouho. Tak, takhle nějak vypadá. Máme tady dvě stage, build, deploy. Nás teďka zajímá akorát ta buildovací, protože deployovat možná budeme někdy ke konci. Tak, co pak dělá build? Vycházíme z nějakého image, který je nainstalovaný Docker. Tady ty čtyři řádky vás tam donutí dát gitlab.com, abyste byli schopni pushnout, je to prostě napsali v dokumentaci. My to v práci třeba tam psát vůbec nemusíme. Nevím, co mají problém. Co nejdůležitý, tak ten script. My se pomocí Docker login přihlásíme k té registry, aby jsme byli autentizovaní. Docker build minus T, jo, to je to, co jsme tady jako před malou chvíličkou spouštěli. Docker build minus T, qqqq, tak jsme si ho pojmenovali. Docker build minus T, ale my tady nemáme qqqq, ale nějak si ho pojmenujeme jako chytřejc. A tak, že tady použijeme nějakou proměnou, která se definuje tady. Tohle je registry.gitlab.com / Kozak Tomáš / phpkaři.cz / web / a tady je SHA toho komitu. Aby jsme prostě měli nějakou verzi. Takže takhle jsme si ho pojmenovali. A výsledně ho pušneme do registry, do push a pušne se nám to do registry. Paráda. Já si tady udělám na to novou branch. Pojmenujeme si QQQ, protože proč ne? Git, commit, build, git, push, origin, QQQ. Tak v tohle chvilku by se nám teda na GitLabu měla rozjet pipeline, která by tady tu všechnu věc měla vyřešit za nás a měla by pushnout do registry. Takže já když si tady dobrat ty pipeliny, tak nám tady jedna z nich běží, pardon, na tu trošku větší. Běží nám. A za pár minutek doběhne. Nemají to na kešovat. Tady to na kešovat nemají. Ale jde to udělat. Kdyby z toho, asi to pak budeme z nějaký base image a dokáže to jako z těch ty layery využít. No. Co mezi tím my uděláme? Tady se to prostě teďka bude 5, možná 10 minut brdit, takže my si půjdeme rozjet tu infrastrukturu. Tak, ta infrastruktura teda vypadá nějak takhle. Tak, my začneme tím masterem. Z masteru, až budeme mít master, uděláme hosty, až budeme mít hosty, uděláme load balancer. To je prostě postup. Kdybyste najeli do dokumentaci Rancheru, tak zjistíte, že master není nic jiného, než běžící kontejner. Takže já si tady napíšu něco jako Rancher install master,
Google. A tady je nějaký povídání, jak to nainstalovat. Je to, ta dokumentace je skvělá. A dočetli byste se tady něco o tom, že musíte mít server, na který bude ideálně Linux a musíte tam dostupnej Docker engine, abyste mohli spustit ten kontejner. Doporučuje se, co jsem tady ještě když si dávno četl, tak nějaký Ubuntu, anebo existuje přímo Rancher OS, což je nějaká asi derivace Debianu a už je tam právě ten Docker vyinstalovaný a tak podobně. Takže pojďme si rozjet Rancher OS. Všechno to budu dělat na DigitalOceanu. Kliknu tady na droplet, řeknu, že bych chtěl vytvořit prostě jeden droplet. Tak, Container Distribution a můžu říct, že bych tady chtěl rozjet Rancher OS. Oni to tady prostě mají. Tak, tady si beru, jak bude velký. Dvě CPUčka, aby tam byly dvě CPUčka. Tak, můžu si vybrat, kde ho rozjedu, tak třeba ve Frankfurtu. Řeknu, že bych tam chtěl dát svůj privátník public key a dole kliknu, že prosím tě vytvořím. Ono to teďka asi minutku bude trvat, tak mezi tím se můžeme podívat na ten náš build, jak pokračuje. Jo, tady se stavují všechny ty nody, instalují se nody, všechny ty JavaScript věci, které trvají. Můžeš u seba pozrieť, jaký velký je ten výsledný imič, QQQP, že tím, že si požil ten multistage, tak tam celé to právě. Já to neukážu u sebe, protože nechci úplně ukázat dnes, co máte Docker images, ale když se podíváme tady do registry, tak tady je velikost. 776. 77 MB. No, nechci úplně napsat Docker images, co jsme na počítači. Tak, takže ono se nám to úplně v pohodě vyhledí. Ukážu, že ti jeho soukromé projekty. Pornhub, inspektora. Tak. Programové zahraničí. Tak, Rancher OS se nám startoval. Dostal nějakou veřejnou IP adresu a já se na ten server pokusím přihlásit. Takže použiju SSH. Defaultně je tam uživatel Rancher. A jsme připojeni na tom serveru s tím Rancherem. V tom Frankfurtu. Super. Když jsme se vrátili do té dokumentace, tak v podstatě jediný důležitý příkaz je tady. Já ho skopíru a za chvíličku ho vysvětlím. Protože tady prostě bude vidět velmi. Pouštíme nějaký image, který se jmenuje Rancher server. Říkáme, že se má restartovat, pokud umře. A forwardním jeho na portu 8080. To je všechno, co tím říkáme. Na enter. A poběží to webový rozhraní. Na portu 8080 na adrese. Na té IP adrese. Tak. Teď to dělá co? No, nemá to 77 MB. No, odsaď do Frankfurtu, to je přes D1. Tak mezi tím se podíváme, jak je na to naše pipeline. Ta doběhla. Když se podíváme do registry, tak bychom tam měli mít nějaký nově vybuilděný image. Já jich tam mám, jak jsem to zkoušel, tak jich tam bude víc. Ale vidíme, že tady 40 second ago máme vybuilděný Docker image. Jo? Web, pomlčka a tohle to je SHA hash toho commitu. Když si skopíruju kompletně tu URL, tak to vypadá přesně takhle. Registrička, gitlábko, tak to máš pělapkaři. Odpovídá to té variable, kterou jsme tam plnili před chvíličkou. V tom GitLabe, v tom jich registry nedá se pozrieť na layery toho imidžu? Ne. Je to tak úplně tupý. Já nevím. Já nevím, my tam máme třeba jako tisíce, možná už 10 000 imidžů. A tady se jako nedá ani vyhledávat. Nedá se to seřadit ani podle nejnovějších. Tohle je k ničemu. Proto tam máme IDčko toho komitu, protože když pak potřebuju, tak já potřebuji z nějakého komitu, jo, tak to je jako best practice. Když potřebujete, tak pak víte, jak k tomu odpovídá ten Docker image vybrněnej. Tak, co na náš Rancher? Tak, Rancher tady něco stahuje, už tady extraktuje, paráda. To bude 30 sekund trvat. A ten Rancher prostě běží na tom serveri jako takto nahý kontejner a je to v pohodě používat pro produkci takto. Jo. Že no, celé pro produkci ten server, tak on reštartuje. Ještě je potřeba tam udělat jako víc věcí. Třeba on tam mají defaultního TTPS. A to jako chcete mít TTPS. My to máme třeba ještě tak, že je to za VPNkou.
a to už se musí nastavit, že prostě se připojíte na ten server, tak kážete port 50 a uděláte předtím nějaký proxy. Si uděláte před to Nginx, který vám dělá to, to SSL-ko a forwarduje to všechno na, na tady tohle. Jo, takže úplně jako hotový to není rozhodně, ale jo, proč ne? Jak jsem říkal, ten master klidně může umřít a rozjede moc dolů. To prostě není vůbec žádný problém. Ale je to stabilní. Jo, já potřebuji IP adresu tu seženu tady. A na té IP adrese, na portu 8080, na malou chviličku, protože on tam ještě, ten entry point je docela složitý, to není. Jo, když se podíváme tady na Docker POS, tak ten Rager server jako úplně normálně běží. A on si tam teďka ještě chystá nějaký věci, takže ještě maličku, chviličku. Tak, už se nám to loaduje a zapíná se Rager. Get it. Tak, nahoře na nás svítí tady Access Control Not Configured. OK, Access Control. Máme několik možností, Active Directory, Azure, blablabla. My používáme lokální. Admin. Až to budete, já to říkám, nechám to nějakou chvilku jet. Šle admin. Tak, tím jsme vyřešili security. Tak, paráda. Co teď? Nahoře máme, jdeme rozjet ty hosty. Nahoře máme tab infrastructure a hosts. A my můžeme tady přidat hosta. OK. Teď se nás to ptá, na jaký master ho chceme přidat, tak my to chceme přidat na ten lokální, že jo? Ne. Kdybychom to dělali ručo, tak tady je napsaný, že musíme nainstalovat něco, kde jde Docker, musíme tady prostě forovat nějaký porty. Tady bychom dali IP adresu. A tady bychom pak na tom hostu dali tady ten příkaz, zase je to jaký Docker run něco. To je jedna možnost. Druhá možnost je nahoře, že můžeme použít Amazon instanci, Azure instanci, nebo třeba DigitalOcean instanci, což se nám jako docela hodí. Co to po nás chce je token, to je API token, který si můžete v administraci vygenerovat. Tak, jak si ho pojmenujeme, takže jsme třeba v pětce. My jsme měli tři hosty, tak rozjedeme třeba tři hosty. Dejme tomu, že ve Frankfurtu. Ať to trošku jede, tak aspoň, aby jsme měli dvě CPUčka. Tak, droplet tlak, to je úplně to nejdůležitější. Na chvilku uvidíme proč. No a to je všechno. Můžu dát create. A tady vidíme, že se nám už rozjíždí všechny tři hosty. Co se stalo? Ten Rancher provolal apičkem, apičko DigitalOceanu, vytvořil si tři droplety, což během snad pár sekund tady v dropletech uvidíme. Nabíhá na 5.1.5.2.5.3, nainstaluje na ně Docker, nainstaluje na ně ty démony, který potřebuje a ten host bude připravený k použití. Dobré, to taky bude nějakou chvilku startovat, pojďme se podívat na tu třetí věc a to je load balancer. Použijeme zase DigitalOcean Load Balancer, klikneme na Networking, Load Balancers a chtěl bych tady jeden Load Balancer. Ve Frankfurtu. Tak, tady kdybychom měli HTTPS, tak ho uděláme tady. Řekneme, že bychom chtěli HTTPS směrovat na HTTP. My nechceme, nemáme ani DNS, aby jsme tam dali vůbec nějakou doménu, opět by to stalo další čas. Takže my jsme asi v pohodě, jakože 80-80, prostě to není šifrovaný. Co musíme upravit, tak je helček. Ten load balancer si pravidelně pinguje ty hosty a zjišťuje, jestli jedou. A by default ho pinguje na jeho IP adresu, HTTP request na lomítko. Aktuálně to vrací prostě 5 kila, on by ho tam nikdy nezařadil. Prostě by mu muselo vrátit 200. Ideálně to nastavit, nemáme na to prostor. Takže ho budeme v podstatě pingovat. Když se povede ping, tak ho zařadí do load balanceru. Já tady trošku čekuji ho každý 3 sekundy, unhealthy threshold 10, healthy threshold 3, dejme to. Tak. Můžeme udělat nějaký jméno a pak ho vytvoříme. A on nám za chvilku naběhne. Tak, máme poštuté, jak to vypadá s našima hostama v Rancheru. Tak. Když je trošku jiným stavu, tady na ten se instaluje Rancher Agent a teď už se na všechny instaluje Rancher Agent. Bude to ještě malinko chviličku trvat, než se nám to nainstaluje. On na tom digitálu už mě jich dal do společného vlastního networku, nějakého lokálného. By default ne. Musel tady je...
já teda úplně jsem digital master, ale já si tady nastavit někde VPCčko, což je Virtual Private Cloud, a pak by se to jako vyspouštělo jako kdyby izolovaně. Ale jak říkám, nejsem jako ten Digital Ocean používám proto tady na tom demo, protože ho nepoužívám pro žádný svý produkční věci a je čistý. Yes. Takže spíš dále to jde udělat, Google to dělá per project. Já se pýtám, protože si udal ten APK, že či je ten Ranger tak moudrý, že jich přidal kusom. Že když jich manažuje, aby to nevyběhlo do internetu, ten command. To asi to by malo běžet kolokále. Jasně, no. Je zvědka, ale to asi každý. Tak, load balancer naběhl. My mu teďka musíme říct, na jaký droplety bude směřovat. A proto jsme si tam udělali ten tag. Já mu řeknu, že... A kde je ten tag? Tady, pecka. Já mu řeknu, že bych chtěl, aby ten load balancer na všechny hosty, který mají, na všechny droplety, které mají tag pecka. Kuka, tady mi to ukazuje, že jsou to tři droplety ve Frankfurtu. Paráda. V tuhle chvilku ono to právě pinguje ty hosty a čeká se na to, až budou OK a teprve potom se nad nimi začne balancovat. Jak to vypadá našima hostama? Naše hosty naběhly a když si zobrazíme jenom kontejnery, které nám na nich jedou, tak to žádný není. Oni se tam teda běží nějaký systémový, nějaký helčeky, IP, co si, něco tam prostě běží. Ty nás ani jako netrápí. Tak, jak je ten Ranger rozdělený? Základní je environment. Prostě můžete mít ten environmentu. My jsme aktuálně v environmentu default. My to máme udělané takže environment pro tým. Takže my máme třeba PHP tým, tak máme svůj jako PHP environment. V tom environmentu si můžete pouštět takzvané stacky. Nám tam aktuálně žádný stack neběží. My to používáme tak, že co stack to aplikace. Takže máme třeba aplikaci mailing a v tom stacku pak běží služby. Takže jedna služba je třeba web, jedna služba je worker, další služba je worker, další služba je cron a tak podobně. Takže my si pojďme si udělat tady nový stack, který pojmenujeme phpkaři, dejme tomu. Můžeme to mít nějaký description, tam můžeme už to tady nějakým způsobem konfigurovat, my ho vytváříme úplně od scratche, takže ne. Někdy, když dáme stacks, users, tak tady vidíme stack phpkaři. Můžete se na něho prokliknout a pustit nějakou službu. Když budu pouštět už nějakou službu, tak už to po mně bude chtět ten náš image. Já si tady skopíruju, jo, to je 40 sekund ago, tak to je on. Tady mu dám select image, jasně. Můžu ho nějak pojmenovat, tak to je třeba web. Můžu říct, kolik jich chci pustit, těch kontejnerů, ale můžu říct, že na každém v tom té instanci chci pustit jednoho, takže když přijel do budoucna hosta, on se rozjede i tam. Můžu mu na descriptions, můžu tady mapovat porty, služby, kdybych třeba vedle toho jel Redis, tak bych si musel dát kontejner s Redisem a tady bych mu řekl, že hele, koukej na Redis a tak podobně. To je prostě už jako kdyby dál. Můžu mu změnit command, můžu mu změnit entry point, working directory, defaultního usera, restart policy a tak podobně. Nebo mu můžu nastavit třeba environment proměnou, nebo dvě environment proměny, jak chci. A pak kliknu na create. Když se teďka podíváme, tak my máme tři hosty a startují nám tři kontejnery. Až se nastartují, tak tady uvidíme, že každá poběží na jiném hostu. Ještě, než my se připojíme na ten web phpčkařů, tak musíme udělat ještě jednu infrastrukturní změnu v Rancheru. A mimo, já zobrazím ten obrátek a pak vám to bude jasný. Dejme tomu, že na tom jednom hostu běží čtyři webové aplikace a každá běží na portu 80. A on lokálně musí poznat, na který ten kontejner ho nasměrujeme. Takže my tam uděláme ještě jako kdyby na tom hostu takový malý load balancerík. Hnedka vám to dojde, jak vám ukážu. Tady máme network services, přidej load balancer. Pojmenujeme ho load balancer. A my si tady můžeme nastavit, že když přijde request na nějaké doméně, v našem případě to bude teda adresa toho load balanceru. Jo, jsem na něm. To zrada. Takže když přijde request tady z té IP adresy na portu 80, tak ho nasměruji na kontejner phpčkaři web, nebo na tu službu. Ty kontejnerů tam aktuálně běží tři a na jeden z nich ho nasměrujeme. A dám create. Jo, zase když se na to podíváme. Ještě možná otázku, ten Ranger, ako se dokáže připojit do tvojho GitLabáckého registry? Si to
prostě nekonfiguroval. Ono je to public, to je public projekt. Aha, okay. Kdyby jsi tady měl private, tak tady to někde rozhodně registris, tady ho přidáš. A když teďka přijedeme, chtěli dělat running, pojďme, running. To je adresa Lootbalancu, na které nám jedou PHPčkaři. A aktuálně, když pošleme request, tak se to rozprostřírá na ty tři servery. Na ty tři kontejnery, na těch třech serverech. Já nevím, jak jsme na tom časově přetahuju. Máš dobrý čas. Mám dobrý čas. Stihneš ten jídlo. Stihneme jí deployovat. Takže jste ještě nejste unavení úplně total. Tak to dáš za 10 minut? 10 minut? 10 minut je úplně. Po půl hodině. Tak, co je důležitý, tak ten Rancher, tady ta věc, má apičko. Úplně, jak tady to klikáme, tak všechno se to dá dělat přes API. Takže my mu v podstatě pošleme jenom API call, aby vyměnil na nějakém environmentu, na nějakém stacku, nějaký služby, aby mu vyměnil docker image. To je všechno. Prostě má API. Jak to tady klikáme, tak mu to pošleme HTTP requestem. A on už se o to postará. Buď to, asi bychom to zvládli curlem, ale bylo by to jako dost ošklivý. My na to ve firmě máme udělaný nástroj, jmenuje se Crane. Takže já jsem schopný si udělat stage deploy prod, kde stage je deploy, vyjdu z toho Crane. Crane je jenom obálka, aby to provolávalo to jejich API. Nic víc to nedělá, nic víc to neumí. Takže já když pak spustím příkaz nějaký takovejhle, tak se na pozadí stane to, že provolám API Rancheru. Jo, ale já mu ale budu muset říct, kde ten Rancher běží a tak podobně. Když se podíváme na dokumentaci, tak já dám kiwi.com, jak se jmenuje? Crane. Tak tady bude napsaný, jakým způsobem se to konfiguruje. Konkrétně tady. Tady, přesně tady. Vy mu musíte nějaký required parametry dát. Adresu toho rancheru, access key, secret key, environment ID, stack name a tak podobně. Máte dvě možnosti, jak to nastavit. Prvně tomu to dáte jako kdyby parametr toho příkazu, který jsme viděli, pardon, to mám zazumovaný, který jsme viděli tady. Jo, že phpčkaři web. A nebo mu to můžete dát pomocí environment proměna. Což bude náš případ. Takže já si tady najedu do GitLabu, dám tady settings, CI/CD. Variables a tady mu dávám nějaký přístupový práva. Já začnu environment ID, protože to je jako největší past, protože to environment ID je napsaný tady. Jo. Tohle je environment ID a žádným jiným způsobem se k němu dostat nejde. Je to tam napsaný v tom readme, jako jak se k němu bude pracovat. Takže já to si GitLab nastavit, takže to je environment ID. Shodou okolností je stejný, to je všechno zajímavý. Pak to po mně chce adresu, na které běží ten Rancher, což je tady tohle adresa. Pak to po mně chce secret key a access key. API, keys, generate, nebo pojmenujeme. Tak, tady mám access key. Secret key, kontrolovali jste mě, save, a máme to ready na to, aby jsme to byli schopni deploynout. Když dám pipelines, tak tady bude manuální stage production a uvidíme, co se stane. On má všechny, on má prostě access key, secret key, na ten environment, ten stack je nastavený vlastně v tom komandu, jo, že phpkaři a web, doufám, že se to pojmenoval stejně. Když se podíváme, co to teďka bude dělat. Tak, spíš na to just redeploying, protože tam žádný jiný komity nemá, ten Crane ještě chytrej, on zjišťuje, jako co se tam děje. Když se podíváme, co se děje tady, jestli to stihneme. Hop, tak tady vidíme, že se nám mění instance. Běžíme na běžíme na nové verzi. Můžeme si udělat commit, můžeme si udělat merge request. Premenuji to. Přejmenovat web. Jo, no, tam asi. Já nevím, kde, já s tím neumím. Já vím, no. Ale tam bylo takové
Já, já upravím rytmy. Takže tady uděláme super duper rytmy. Tak, upravili jsme rytmy, jo, máme tady změněný rytmy. Přidáme to, komitneme to. Co to mít? Já to neviděl na tom web server. Jo, jasně, no. Tak mi musíte říct, jaké mám upravit soubar, aby to bylo vidět. Srdce, něco. Srdce. Skoro to pozri, co jste hodně, co jste viděl. To asi lepší napad. Tam někde ten plazor. Srdce. 2018. Domény infrastructure. A tohle to nevypadá, že? Source, no. Source. Index, tweak, yes. Takže tady napíšeme třeba kve. Budeme se modlit, že to uvidíme. Git status, git. Ne, přidej všechno, git status, git commit, git push, origin, kve. Není čas? Ty jsme na tom modlili, píšeme významné odlišky toho dokumentu. Tady všichni rozumí a poznají se, co tam jo, teďka nám musí proběhnout pipeline, která opět bude nějakou chvíličku trvat, protože se to musí zase celý zbrdit. Ale mezi tím si můžeme dát nějaké dotazy. To asi by šlo. Hle, a není jako lehčí jako na web, jak se jmenuje? Vtipko. Jak na který, no? Je mi to jasný, no. Tady, když to dostanete až do tohle stavu, že deployujete, tak pro ty vývojáře je to rozhodně mnohem a mnohem pohodlnější, protože oni mají všechno tady. Jo, my tam máme těch stagí, já nevím, třeba 7, prostě běží nějaké testy, integrační testy, pak se build třeba zbuildí. Můžeme si to třeba deploynout na Kanary. Jo, my máme nějaký environment a balancer nám to rozděluje tak, že třeba 10% toho trafiku může jít na nějaký jiný a 90% nejde. Takže já si to deploynout na Kanary a tím pádem já mám ten 10% trafiku jde na nějaký jiný kód a tam si třeba otestuju, že tam není syntax error. Když to dostanete až tady do toho stavu, tak od teď už je to příjemnější. Jo. Kdybych to chtěl třeba jako škálovat, tak tady prostě já se přihlásím do rangeru. Jo. Já tady mám nastavený, že běží jeden pair web. Ale normálně tady by bylo, tady v těchto místech je to prostě tlačítko plus minus. A já si tam normálně naklikám, že chci víc kontejnerů. A oni se prostě rozjedou. A pak si je zase od minusku pryč. Jo, kdyby to byl třeba worker, jo, u webu to nedá úplně smysl. Jsi říkal, že když ten master, ten ranger umře, co tam musíš teda udělat ručně znovu, aby se ho obnovil? To, co jsi tam ukazoval? Popravdě tohle z toho nedělám. A on nepadá. Já nevím, že by nám někdy spadl master. Prostě ho asi nastartuješ a tam budou asi nějaký příkazy, tak aby se prostě zase napojil. To je jako víc dokumentace. Ta dokumentace je pěkná, rozsáhlá, je to hezký počtení. To cenovkově jako to, ty jsi tam rozdělal vlastně jednu mašinu v Digital Oceanu? Teďka aktuálně 4 jedou plus Loadulance. 4 a Loadulance. Bajoko jako finančně, měsíčně, když to bude mít nějaký jako trafik, tak je to třeba v případě ano. Tak mašina tady ty jsou po 20 ečkách a Loadulance za 10, myslím. No, takže to je v 60, 70, 70 dolarů. Tak, co naše pipeline? Tohle běží, to je hezký vidí. A už jsme daleko, uděláme Composer install a těch závislostí je tam hodně. A Rancher je teda konkurence nebo alternativa jednodušší ke Kubernetes? Nebo? No, jak se to vezme? No. Já už bych to třeba jako do produkce ani jako nepoužíval. Ten důvod, proč jsem si to vybral sem, je ten, že to na tom jde krásně vidět. Že máme master, že máme hosty, můžeme si prostě zobrazit, že infrastructure host a vidíme, že prostě na každým z těch hostů. To je hlavní důvod, proč jsem si ho vybral, je to demo. My na tom ve firmě provozujeme na tom velký projekty, ale aktuálně už směřujeme do Kubernetu. V tom rangeru totiž jako prostě nejde nastavit tolik věcí jako v tom Kubernetu. Je to prostě hodně osekaná verze, nebo osekaná, je to skoro něco jiného, bych tak jako řekl. Ten Kubernet už vám dovoluje nastavit si kde co. Ale pro nějaký weby je to asi úplně v pohodě, jo. Ještě dokreslujeme alternativa, ale...
Do to je mrtvý, ne? To je mrtvý, ne? To nechceš používat. Ne, já jenom říkám, že to je alternativa. To se na ty ferety. Stávka na mrtvého. Obecně všechno směřuje ke Kubernetes, že jo, je Rancher 2 už je Kubernetes. Já jsem, jak říkal, já jsem si to hodně vybral, protože na tom to jde krásně vidět, že si to tady prostě můžeme naklikat. Víš, ku tomu je jako lehko připojit tohle otázka Petrail, alebo taky to kravinky, že ty logy vyťaháš z toho rangera, z těch hostů? Tam už tam většinou běží nějaký další kontejner, který je schopný se připojit a ty logy číst a posílá je někam jinam. To je jako kdyby best practice, nebo takhle se to prostě dělá. Ideálně pak to končí v tom Elasticsearchi. My se můžeme třeba i na ten kontejner teďka jako úplně takhle podívat klidně. Když si dojedu až k tomu kontejneru, tak já si tady dám jako tady pravím a můžu dát, že executel, už jsem připojený v něm. Přímo takhle. Nebo si tady můžu kliknout a říct, že hele, ukaž mi, jaký jsou tam logy. Oni tam teďka jako prostě budou přibývat. Tohle to jsem schopný dělat. Ale to, aby je někdo bral a někam je dával pryč, za to musí být někdo jiný. No a vybliděla se nám pipeline, konečně nám dojela. A já dám, že je deployní. Jinak ten crate má teda několik integrací, konkrétně na Slack. Prostě vám to hlásí releasy, co releaseujete, kdo releaseoval a tak podobně. Má to na Sentry, jestli kdo z vás používá Sentry, tak ono vám je to schopný říct, že přišel alert a je to proto, že je tam nová, protože je tam nová verze aplikace, protože on ví, kdy ten deploy proběhnul. Datadog, to asi nikdo z vás nepoužívá, to je něco jak New Relic. Nějaké integrace tady na to jsou, protože to dělat na ten deployment. Tak říká nám to, že děláme následující changes. To je commit message, ne? Jo, a dělá upgrade se nám web, což na to, že jste se tady mohli klidně podívat. Jak se nám mění kontejnery. To je špatná strategie, ještě tedy, že ono prvně zabije, až potom ho vytvoří. Jedním přepínačem se to dá přepnout, aby to se dělalo obráceně. V vašem případě je to prostě jedno. Tak a teď doufám, že jsme změnili nějaký popisek pro nějakou verzi. Kde já to mám rozjetý? Kde já jsem to load balance? Ne, to je local. Jo, tak se to prostě skupinu znovu z toho load balance. Tak to jsme změnili. To je. Máme deploynuto novou verzi. To je nějaká nová verze PHP, která je na 83%. Tak já vám poděkuji za pozornost. Pokud máte dotazy ještě nějaký, tak klidně si mě odchyťte, nebo určitě půjdu večer někam na pivo. Třeba tam.